Už jsme dlouho nemluvili o veřejném osvětlení. O tom, že za posledních 27 let ubylo v Evropě 75% biomasy létajícího hmyzu, jsme už tady říkali. Ale teď je tady vysvětlení, proč ubývají kosy. Kosy, takový černý pták, co tahá žížaly z trávníku, muži od kosů, to znamená samci od kosů, tak byla tady studie, kterou dělali na 0,0001 luxu, to znamená tma, chování den světlo, v noci tma, a 0,3 luxu světla, to byla experimentální skupina. Červená křivka, to jsou gonády, mužské pohlavní orgány, a tento graf je testosteron. První rok, který byl od ledna a v dubnu mají maximum, tak se chovaly stejně obě dvě skupiny. Měly testosteronu nebo gonády, velikost gonád i testosteronu stejně obě dvě skupiny. Druhý rok při 0,3 luxu, to je ta červená křivka, tak gonády u kontrolní skupiny, která byla ve tmě, se zvětšily stejně jako rok předtím, kdežto u experimentální skupiny na 0,3 luxu. 0,25 luxu je měsíc v úplňku. Takže když někdo říká, že 0,3 nebo desetiny luxu nevadí, to teda vadí. Vadí to, protože měsíc v úplňku svítil takhle silně jenom jednou za 29,5 dne, pouze 12krát do roka, a celá příroda se řídí světlem měsíce. Světlo měsíce je signál, to znamená, nemůžeme svítit ve městech tak, aby jsme signál pouštěli 365 dní v roce. V České republice je 1,3 milionu svítidel, které sice na chodníku udělají jednotky nebo desítky luxů, ale tam, kde lítá hmyz nebo ptáci, v těch výškách, tam, kde na konci těch stožárů jsou ty lampy veřejného osvětlení, tak tam jsou desítky tisíc nebo i stovky tisíc luxů. Osobně jsem byl na několika na plošině a změřil jsem 80 až 300 tisíc luxů. 300 tisíc luxů není ani v poledne v létě. My vytváříme signál, který pouštíme každou noc tady do přírody, tak vytváříme energeticky i spektrálně, že je poledne. Musíme zastavit toto svícení a já nechápu, proč ještě svítí památky a proč svítí některé světla ve veřejném prostoru, když je teďkon výjimečný stav, téměř výjimečný, nevím ani, jak se to jmenuje, ale prostě ve 21:00 už nesmí chodit lidi venku, tak proč to pořád ještě svítí? My musíme uzavřít mír s přírodou a nesmíme pouštět tenhle signál, a kdy jindy to můžeme vyzkoušet, než teďkon. Když jsme v prčicích, tak proč to nevyzkoušet, aspoň otočit to v pozitivní a vyzkoušet, co se stane, když na 1 nebo na 2 dny se někde zhasne to světlo. Co se stane? Musíme to vyzkoušet, a kdy to máme zkoušet? Jen tehdy, když je takovýhle stav. Takže já vyzývám všechny, kdo můžou, starosty, zastupitele, anebo i běžné občany, aby jsme vyzkoušeli, co se stane, když se zhasne. A nebojte se zvýšení kriminality nebo nehod. Takové studie už byly provedeny, a když se sníží světlo nebo se dokonce vypne, tak se nezvýší kriminalita, nezvýší se nehody, protože to jsou jiné vlivy, které na to mají vliv, příčiny. Takže tady to vidíte, a takových to je z roku 2020, z minulého roku, a budou jenom přibývat další důkazy o tom, jak my jsme tady s elektrikou 140 let svícení v noci, jak ničíme přírodu. A tím, že jsme už zničili 75% biomasy létajícího hmyzu, tak my jsme zasáhli do základů potravní pyramidy. Že jsme nahoře zlikvidovali z Evropy medvěda a vlka, tak to jsme si nevšimli. Ale jestli začneme likvidovat základ pyramidy potravní, tak se nám to zboří jak domeček z karet. To znamená mír s přírodou, a musíme zachovat přirozené prostředí pro 50% druhů, a to jsou noční druhy. To znamená, v noci se musí stmívat, a i když bychom stlumili o 10násobek, prostě o 1 řád můžeme snížit, tak ještě pořád dobře uvidíme. Není pravda, že bychom potřebovali více světla a že více světla sníží dopravní nehody nebo sníží kriminalitu. My potřebujeme snížit světlo, protože potřebujeme my, lidi, hodně světla přes den, ale v noci máme spát, protože jsme denní tvorové. Takže prosím, kdo to dokáže zařídit, tak ať to zařídí a pomůže nám v tom zhasnout anebo velmi snížit světlo, které jsme do přírody dali, do prostředí, ve kterém nikdy miliony let nebylo. Díky.